Příjemný dobrý večer, milí přátelé pohnutých českých dějin. Již po sedmé se dnes setkáváme při procházce českou historií a z toho po druhé na zámku Mnichovo Hradiště. Ale ještě než se pustíme do soutěže, tak mi dovolte, abych zde na tomto romantickém místě ve stínu věkovité borovice poděkoval pisatelům dopisu. Já vám musím říct, že dostáváme krásné dopisy, čímž nemám na mysli, že by byly všechny kladné, dostáváme spoustu připomínek a výhrad, ale všechny ty dopisy, a to je v televizi rarita, všechny jsou velmi slušné. Dokonce i ten starší pán, který mi radí, abych se oholil, protože prý s fousy vypadám přesně jako satan, tak i ten mi radí velice přátelsky. Takže já doufám, že se na mě nebude zlobit, pokud mu ještě pro tentokrát nevyhovím, konec konců, Bůh ví, jak bych mu zase připadal, když bych se oholil. Třeba bych mu taky někoho připomínal. Takže já doufám, že ani po tomto pokračování nezměníte svůj kladný přístup k soutěži a můžeme si představit naše dnešní soutěžící. Dobrý den. Moje jméno je Roman Návrat, přicházím z Prahy a jsem studentem 6. ročníku 1. lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Už máte specializaci nějakou? Zatím ještě ne, asi bych se chtěl věnovat nějakému z mnoha oborů interny, ale ano, takže není to jisté. Jen se pitváte v té historii zatím. I v historii. Dobře, takže druhý soutěžící. Jmenuji se Daniel Hořínek, jsem studentem Akademického gymnázia ve Štěpánské ulici. Mám rád historii, ale přiznávám, že dějiny umění mám radši než dějiny politiky. To asi nebudete sám. Jste studentem a hledíte na mě zhora. Opravdu musím říct, že ne málo soutěžících je tu vašeho vzrůstu. To budu mít komplex po dnešku. Tak dál. Jmenuji se Zdenka Řeháková, jsem z Ústí nad Orlicí, jsem v domácnosti s postiženým dítětem. Mimo to mám doma ještě dvě mladší děti. Tak to vám přeju na to hodně síly a štěstí a to samé samozřejmě i pro dnešní soutěž. Děkuji. Jmenuji se Petra, mým rodným městem je Liberec a v současné době jsem posluchačem 1. ročníku Filozoficko-přírodovědecké fakulty Slezské univerzity v Opavě. Co tam studujete pěkného? No, musím se přiznat, že historii. Historii. No, já zase musím přiznat, že my jsme se o tom radili s dramaturgem programu a řekli jsme si, že protože jste posluchačkou asi dva dny, takže vás ještě nebudeme považovat za profesionála, že přesom za dva dny se toho člověk tolik nenaučí. Děkuju. Dobře. A poslední a řekl bych, že dnes nejstarší soutěžící. Miroslav Málek, 57 let. Přijel jsem sem z Loun, tam vlastním 1/3 stavební firmy, která má dneska zhruba 38 zaměstnanců. Pak jednu fantastickou manželku a dvě vnoučata zdravá, veselá, kterým věnuju veškerý zbývající čas, který mám. To je krásné, že už máme mladou generaci, která má dědečky podnikatele. Na to jsme nebyli zvyklí. No a pane Eben, nás soutěžící by zajímalo, ano. Proč vlastně vy jako známý hudební skladatel jste přesedlal na moderování pořadu o Poklad Anežky České. Jako myslíte, jestli jsem expertem v historii? Ano, tak asi. No, to je správná otázka, to můžu hned říct i těm, kteří mě píší a zlobí se na mě kvůli některým třeba s údajům. Já opravdu musím říct, že nejsem expertem v historii, ale řekl jsem si, že v mém věku se už po dobrém člověk nic nenaučí, že už to musí jít po zlém. No a to je přesně tenhle ten případ. Děkuji. Takže soutěžící jsme si představili, pojďme se podívat po Kláře. Že by snad byla v Lusthausu mezi Pomorančhausy. Soutěžících se samozřejmě na význam tohoto slova neptám, ti by to věděli, ale vám to řeknu. Lusthaus by se dal doslova přeložit jako veselý domek nebo dům radosti, ale my jej známe spíš pod výrazem sala terena, takže zahradní pavilon. A Pomorančhaus to je oranžerie, tedy místo, kde byly vysázeny pomerančovníky. Obě tyto rozkošné stavbičky vznikly zde v roce 1710. Pojďme se podívat dovnitř. Dobrý večer. Poslyšte, Kláro, vám se v těch dobových kostýmech nějak zalíbilo? Že by to byl vliv toho spustlíka Casanovy? Posledně jste byla za rokokovou dámu. Co pak je to dneska? Dnes jsem, prosím, ve slavnostním empírovém kostýmu. Na zámku bude totiž veliká sláva. Dokonce tam bylo zřízeno anglické divadlo a sám Jan Nepomuk Štěpánek ze Stavovského tam bude dávat svého Čecha a Němce. No tak on prý díla jiných autorů ani příliš nemiluje. A protože hostitelem je pan Kristián z Valštejna, uvažoval prý i o dramatizaci valštejnské legendy.
Ale sešlo z toho. Nevím proč. To já vám řeknu. Neměli dost chlapů. Znáte valštejnskou legendu? Kláro, mohla byste nám o tom něco bližšího říct? Za dávných a dávných časů žil Jindřich z Valštejna a ten měl 24 synů. Čatský velmož. A legenda vypráví o tom, jak všech 24 synů přivedl svému králi do válečného tažení. A proti komu že táhl ten panovník? Český král táhl na křížovou výpravu proti pohanským Prusům. A proč táhl na ty Prusy pohanské? Aby dosáhl římského trůnu. A byl-li to král mocný? O, velmi mocný a velmi bohatý. Ještě bych se vás mohl zeptat, a jak se jí jmenoval, ale nezeptám, vás se zeptám. To je totiž vaše první soutěžní otázka. Myslím, že není nijak obtížná, protože aspoň pokud sleduji vaše křídy, tak to jde velmi rychle. Máte dopsáno? Tak prosím, ukažte nám své odpovědi. Tak, tadyhle vidím, že je to v pořádku. Ano. Tadyhle to těžko přečtu. Ano, ještě byste nám měla říct číslo. Ano, tadyhle je to taky v pořádku a tadyhle taky. Je to samozřejmě správně, byl to Přemysl Otakar II., král zlatý a železný. A pokud jste při řešení této otázky čekali na pomoc z hůry, tak se vám ji opravdu mohlo dostat, protože celý tento výjev je vymalován na stropě této místnosti. Namaloval ho tam pražský malíř Eliáš Cobl a jako vzor mu posloužila rytina zhotovená podle kresby samotného Karla Škréty. Takže vy získáváte své první stříbrné a já se půjdu podívat za těmi, kteří si zlaté vydělali úplně jiným způsobem. Jsou to výherci loterie Anežky České. Já poprosím pana Pregéře, aby dále pokračoval v rozdávání světských statků a my se půjdeme věnovat historickému rychlotestu a na to si uděláme pohodlí. Tak. V teple a v pohodlí už jsme, dokonce nádobí máme na stole, ale pokud byste uvnitř čekali kávu, to byste se mýlili. Je tam inventární číslo. Začíná náš historický rychlotest. Začínáme otázkami z oblasti kdo. Takže, kdo byl autorem knížek o svatokupectví? Byl to buď Chelčický, nebo Hus, nebo Jeroným Pražský? Já si myslím, že to byl Chelčický. Bohužel nebyl. Byl to Jan Hus. Dále napsal teologická díla o církvi, postilu, o poznání cesty pravé ke spasení, neboli dcerka. Takže bohužel nejlépe jsme nezačali, ale snad to bude časem lepší. Kdo byl autorem pětidílného slovníku česko-německého, největšího díla obrozenské jazykovědy? Josef Jungmann. Byl to Josef Jungmann. To jste to chytil dobře, že? S otázkou. To už je otázka štěstí. Tak, kdo vyhlásil takzvanou pragmatickou sankci, která umožňovala nástupnictví i po přeslici? Byl to Karel IV., Karel VI. A nebo Karel I.? Byl to Karel VI. 1713. S tím se nedá než souhlasit. Byl to Karel VI., který chtěl pojistit habsburskou monarchii nástupnictvím ženy, poněvadž hrozilo vymření po meči. Velmi chytře udělané pravidlo. Kdo vytvořil jedinečnou galerii cností a neřestí v Kuksu? Byl to vynikající sochař Matyáš Braun. Ano. Byl to opravdu Matyáš Bernard Braun a stalo se to kolem roku 1719. A poslední otázka této části. Která manželka Karla IV. Byla proslulá svou silou? Mám za to, že to byla Alžběta Pomaranská. To tedy byla. Která prý lámala podkoví. Ano, byla to. Dalo by se říct, že to byla zakladatelka ženské kulturistiky v Čechách. Takže tak, jak jsme nezačali šťastně, zatím to dobře jde. Máme tu druhou sadu otázek a tady se ptáme na letopočty. Kdy byla vybojována takzvaná bitva tří císařů?
Takže jedná se o bitvu u Slavkova v roce 1805. Že to byla lepší otázka než v prvním kole. Bylo to tak, Napoleon tam porazil spojená rusko-rakouská vojska. Kdy byl vydán mandát zvaný dekret Kutnohorský buď za Václava IV. Nebo za Jiřího z Poděbrad, nebo za Ludvíka Jagellonského? Bylo to za Václava IV. Roku 1409. Ano. Naprosto správně. Václav IV. Jim upravil počet národních hlasů na univerzitě. Češi získali 3 hlasy a Poláci, Sasové a Bavoři dohromady 1 hlas, což je pochopitelně příliš nenadchlo. Srážkou v Celetné ulici, která přerostla v pouliční boje na barikádách, vypuklo pražské červnové povstání. A teď, kdy to bylo? 1848. Zcela správně, bylo to 12. až 17. června roku 1848. Kdy byla vydána Bible Kralická, nám postačí století a dáme vám ještě na vybranou, buď v 15. nebo v 16. nebo v 17. století. Bylo to za působení Bohuslava Balbína. To bylo 16. století. Bylo to koncem 16. století. Byla vydána péčí jednoty bratrské. Byl to 6-dílný komentovaný překlad Bible do češtiny, který se stal nadlouho normou literární češtiny. A poslední otázka této části. Ve kterém století byl Karlův most vyzdoben sochami? A zase vám dáme možnosti. Buď to bylo ve 14. nebo v 16. a nebo v 18. století. Já bych typoval 16. století. Bohužel ne. Bylo to v 18. Bylo to v letech 1705 až 1714. A vyzdobili jej Ferdinand Maximilian Brokov, Matyáš Bernard Braun a Jan Brokov a další umělci. Takže bohužel. A poslední kolo, tady se budeme ptát na místopis. Děkuju, Kláro. Vladislav II. Obdržel od Fridricha Barbarosy dědičný královský titul a byl korunován císařem po dobytí cizího odbojného města. A kde to bylo? Buď u Řezna, nebo u Milána, a nebo u Janova. Pokud se jedná o to město, které bylo dobyto, tak bylo u Milána. To máte pravdu. Bylo to po pokoření Milána v roce 1158. Nám to velmi pěkně jde dneska. 6. března v roce 1645 se v Čechách odehrála jedna z největších bitev 30leté války. Kde to bylo? A jsou tu možnosti buď u Jankova, nebo u Hradce, nebo u Hrochova Týnce. Bylo to u Jankova? Bylo to u Jankova. Bylo to u Jankova severně od Tábora, kde padly 4000 vojáků. Švédská vojska tam dosáhla vítězství nad vojsky císařskými, zatímco u Hrchova Týnce, pokud si dobře pamatuju, lyžoval Martin Dejdar. Tak, odkud pocházel první arcibiskup pražský? Z Pardubic. Jedná se o Arnošta z Pardubic. Ano, víte to tak správně, že to víte ještě před limitem. Byl to opravdu Arnošt z Pardubic a byl arcibiskupem od roku 1344 až do své smrti přesně 20 let a 2 měsíce. Předposlední otázka této části. Kde bylo založeno Moravskoslezské zemské muzeum pojmenované Františkovo? Tak to bohužel nevím. Nevíte, bylo to v Brně. V Brně v roce 1817 z iniciativy Moravskoslezské společnosti k povznesení orby, přírodovědy a vlastivědy. Hezký název společnosti. Orbu jsme v našich zemích opravdu povznesli, zorali jsme, co se dalo. Tak, a poslední otázka celého rychlotestu. Kde se konalo shromáždění pražského lidu 11. března v roce 1848? Tak to nevím. Bylo to ve Svatováclavských lázních na Novém městě pražském. Byl tu schválen návrh petice císaři, požadující rozšíření národních a občanských svobod. Musím vám říct, já bych to taky nevěděl. Navíc mě překvapuje, že takové velké shromáždění bylo v lázních.
Docela by mě těšilo, kdyby to bylo v bazénu, ale pochybuji. Tak, historický rychlotest máme za sebou a já poprosím Kláru o rekapitulaci výsledků. V první soutěži prvního kola získali všichni soutěžící jeden stříbrný. Ve druhé soutěži získal pan Roman 2 stříbrné, pan Daniel 3 stříbrné, paní Zdenka také 3 stříbrné, slečna Petra 2 stříbrné a pan Miroslav 1 stříbrný. Tak to vypadá, že jsme se tentokrát nachomítli opravdu k nějaké dějinotvorné události. Barbach! Tak tohle vypadá na rakouské dějiny. Barbach! Tohle bude zřejmě pruský dějepis. Barbach! No a tohle ruská historie. Zdá se, že to tady dneska bude opravdu na vysoké úrovni, až někam semele. Pojďme se podívat. Ale ochutnejte přece bábovku, pánové. To je pravá vídeňská. Vín. Ach, šéne vín. Tam mívám občas klid, ale jinak je to hrozný život, pánové. Hrozný. Samé doboty. Ale to ti mladí mají vřelou krev. A proto jsou náchylní náhlým změnám. A jejich učitelé, místo aby jim vštěpovali vědomosti rázu praktického, jež jsou jim právě nevyhnutelné, budí v nich marnivého ducha zvědavosti vědecké. Ale vědě a pokroku se neubráníme, vzácný pane strýče. Ovšem všechno má své meze. Konečně i u nás v Prusku. Ty bouře proti myšlence monarchie. To víte, takových vzdělanců, jako byl pan Rada Goethe, se nám nedostává. A ten bohužel loni odešel. Uprchl. Ale ne, odešel na věčnost. Tak je to nejlepší. Všechna nákaza přichází od západu. A Maťuška Rus, aby potom dělala v Evropě četníka. Ostatně i já byl nucen k novotám. Představte si, pánovi, že jsem zakázal prodej nevolníků na veřejných trzích. Ech. Napijme se, páni bratři. A to všechno ty knihy. Knihy a zase knihy. Ještě teď po letech nám nesou ten francouzský jed. Naštěstí máme cenzory, kterým jsme dali najevo, aby nedbali netrpělivosti autorů. A stává se sice potom, že některý autor se vzdá vydání, nebo dokonce zemře, ale pořád lépe nežli rozbrat. Například tady v Čechách žádají české divadlo. A jacísi Palacky a Jungmann a podobní chtějí vydávat české slovníky. Šrekli, což nemají dost německých? Tak, tak, pánové. Představte si, onehdá moji cenzoři objevili text, pánové, považte v modlitbě, objevili text Matko Boží, která mírníš ukrutné duše ukrutných panovníků. Pánové, bratři, jaká to nestoudná kritika posvátné osoby panovníkovi. A nebo tuhle. Dělal jsem přehlídku armády. A co vidím? Žijí si tak nějak dobře. Tak nějak silně dýchají. A to se týká celé Evropy, pánové. Ještě, že jsme podepsali obnovení svaté aliance. Ta už si klid v Evropě ohlídá, že? Pust živio! No, připijme na ní, pánové. Evropa nám bude vděčná. Prozit. Tak s tou Evropou bych si zas tak moc jistý nebyl. Ale co jisté je, že se tito tři muži opravdu zde na zámku sešli. Bylo to 19. září roku 1833 a já se vás ptám, co jsou ti tři zač? Kdo se hlásí? Mám za to, že je to rakouský císař František I., ruský car Mikuláš I. a pruský císař
Bedřich Vilém. To se vůbec nepletete. Rozdíl je v jediném detailu, že pruský císař byl v té době ještě korunním princem, ale já si myslím, že to rozhodně můžeme uznat za odpověď správnou. Sešli se zde, aby podepsali obnovení svaté aliance a aby se lidově řečeno dohodli, že si nebudou příliš lézt do zelí, a to zejména v Polsku a v Turecku, že? Pánové, víte, že mi vůbec nevadí, co se o mě říká, že když dostanu k podpisu nějaký novotami zavánějící dokument, odložím jej na pozdější dobu. Třeba se přece na to vyspatí, není-liž pravda, tak naštěstí mám ale kancléře, který je mou pravou paží. I když vy, carská výsosti, byste ho nejraději považoval za pomocníka satanova, co? Vždyť jsme se kvůli těm jeho intrikám málem nedohodli, že císařská výsosti. No a uznejte, co jsem měl říct generálu Bagrationovi s jeho ženou má dceru. No tak to už je stará aféra, velmi stará, ale pikantní. Opravdu, kníže má jistou slabůstku, kterou jsou právě ženy, zaměřené pohlaví. Pane strýče, co ta česká vévodkyně? Co? Synovče, vy máte na mysli tu půvabnou Vilemínu Zahánskou, co? Ovšem na druhou stranu, jak obratně, geniálně dokázal udržet důvěru Francouzů a přitom si to nerozházet s Ruskem. Když ve 12. roce Napoleon táhl na Moskvu, obratně z toho Rakousko dostal. No, vidíte, ty bylo. A prý byl dokonce tajně dohodnut s vaším nejjasnějším panem otcem, carská výsosti. Napoleon prý o něm řekl, každý občas lže, ale lhát pořád, to je přes příliš. To musí každý diplomat, no? Tomu dokonce vděčil za vaši dceru, veličenstvo. No tak je to dobrý, dobrý diplomat. A je stoupencem absolutismu svého panovníka. A to je taky jediná věc, v které s ním souhlasím. Tak, a o kom, že byla řeč teď? Daniel byl nejrychlejší? Byl to Metternich. Ano, byl to opravdu Metternich, celým jménem. Metternich, Winneburg, Ochsenhausen, Klemens, Wenzel, Nepomuk, Lothar, kníže a vévoda z Portely. Jo, Kláro, prosím vás, připomeňte mi, že za tohleto jméno budu požadovat pro autora scénáře trest smrti. Ano, děkuji. Je známý samozřejmě takzvaným metternichovským absolutismem, který dusil občanská práva v Čechách až do roku 1848. Ale vraťme se ještě na chvíli k pomazaným hlavám. A co následník, veličenstvo? Pořád ještě trpí onou duševní chorobou. Bohužel. Bohužel. Moji Vídeňáci o něm říkají Der Armenandl ist ein Trottel. Já bych to s dovolením přeložil. Chudák je blbeček. Moje žena se tím velmi trápí. Chtěl jsem vás požádat, vaše carská výsosti, až tady nebudu, abyste mu byl nápomocen a nedovolil, aby mu byl upírán trůn. Máte mé slovo. Nárok panovníkův je svatý a nikomu nepřísluší, aby hodnotili jeho činy, natož pak ducha. No a o kom byla řeč teď? Daniel byl opravdu opět nejrychlejší. Jednalo se o Ferdinanda V., kterému Pražani dali přízvisko Dobrotivý. Ano, byl to Ferdinand V., vládl ovšem formálně 14 let a pak se vlády vzdal a předal svému synovci Františku Josefu I. Ovšem dostal Pražský hrad k užívání a žil tam ještě dalších 27 let. A prý byl u Pražanů pro svou dobrotivou náturu velmi populární. Tak
A teď si, Kláro, zrekapitulujme výsledky. Ve druhém soutěžním kole bodovali dva soutěžící. Pan Daniel získal dva stříbrné, má tedy celkem 6 stříbrných, což je jeden zlatý a jeden stříbrný. A pan Miroslav získal jeden stříbrný, má tedy celkem 3 stříbrné. Tak já myslím, že v tomto případě se ani nedá hovořit o kráse staletí. Toto je v podstatě krása nadčasová. Mistře, můžeme vás na chvilku vyrušit? Hned to bude, pane Eben. Už končíme. Už končíme. Ona milostivá paní si taky potřebuje trošku odpočinout, že? Tak zase zítra. Prosím. Musím vám říct, mistře, že mě někdy docela mrzí, že jsem ve škole tak blbě kreslil. Máte krásné povolání. No tak takových zakázek, věřte, zas tak moc není. Těch postarších, co se dává portretovat, těch je dost. Chtějí zachytit, co už stejně se dávno. Zachytit ani nedá, že? To tahle milost paní ví moc dobře, co dělá. Jo. Ale jinak jsem měl štěstí na moc zajímavé lidičky v poslední době, pane Eben, zajímavé. Například takový Václav Jan Tomášek, muzikus. Nebo pan Jungmann. Rodina Františka Palackého, nebo pan Božek, vynálezce. Takové lidi je radost malovat. A tyhle dva portréty, ty jsou také z vaší dílny, že? To jsou ještě rodiče pana hraběte Kristiána. Ale maloval jsem i toho největšího Valdštejna. Opravdu? Albrechta. Ovšem jako kopii. Ale tohle je zajímavá krajina. To snad je Mnichovo hradiště, ne? To je úplně čerstvý obrázek. To věnoval panu hraběti císař jako za pohostinství. To maloval Thomas Ender, dvorský malíř z Vídně. Ale jinak, pane Eben, věřte, že u nás v Čechách máme taky nějaké krajináře. Například takový Antonín Mánes. Ale tohle je nejzajímavější kousek ze zdejší galerie. Tohle? Ano, to je Becabe v lázni od manýristy Štrobla. Mistře, myslíte, že bychom vás tedy mohli poprosit? A to víte, že mohl. Já se tady zapovídal a slíbil jsem vám, že vám udělám průvodce. Tak, prosím, račte, panstvo, pojďte se podívat, prosím, račte, tak. Ale ještě než budeme našeho mistra následovat, aby nedošlo k nějakému faux pas, jestli pak víte, s kým máme tu čest. A Roman se hlásí oběma způsoby. Najednou ještě než si vsadíte, neboť toto kolo je sázkové, tak já vám napovím, že náš mistr byl nejstarším z galerie českých umělců, kteří zakládali novodobé české umění, byl nejslavnějším portrétistou své doby, dnes bohužel neprávem opomíjeným. Tak teď bych se zeptal, kolik vsázíte? No, vsadím si dva. Dva? A myslím si, že je to Antonín Machek. To si myslíte naprosto správně. Získáváte své dva stříbrné a my, když už víme, jak se náš mistr jmenuje, nenechme ho dlouho čekat. Pojďme. To je přece krása. To jsou věci, lidičky. To je. Tohle například dělal jeden moc šikovný pán. Jmenoval se Thomas Chippendale a byl z Anglie. Nebo tady. To je až z Japonska. Tam tomu říkají Imari. Orient, to je teďka velká móda. Nebo tady ty vázy. Do těch se dávala rýže nebo čaj. Ty nebyly jen tak pro parádu. Ale co pak to tady máme? Tak u nás v Podlažicích bychom řekli
každý pes jiná ves. Ale jedna věc je od nás. To je novinka. Je, ale to neříkejte, mistře. Ne? To neříkejte, to bude soutěžní otázka. Mezi těmito předměty najdete jeden, který byl zhotoven technikou vynalezenou u nás v Čechách. A který z nich to je? Petra se hlásí. Kolik vsázíte? A zatím jenom jeden. Jeden? Tři zdi, dobře. A co myslíte, řekla, že to je? Že to je ten červený pohár. To si myslíte velmi správně. Je to takzvané rubínové sklo. A tenhle speciální typ lazury použil poprvé novoborský sklář Friedrich Eggermann v roce 1832. Jenomže o několik let později mu někdo ten recept ukradl, takže se potom tenhle typ skla rozšířil jak v severních Čechách, tak i ve Francii a nakonec i ve Spojených státech. Ono osudy českých vynálezců byly vždycky pohnuté. Ale ty ostatní věcičky taky stojí za povšimnutí. Tady ta překrásná míšeň představuje boha času Kronose s kosou. To byl pěkný ptáček, ten Kronos. Svrhl svého otce, polikal své děti, až jedno z nich, Zeus, svrhlo zase jeho. Nebo tady ta italská majolika. Ale já bych si vybral tady tu vázu ve tvaru srdce. Je, mistře, to byste nás měl vzít ještě vedle do jídelny. Tam je totiž krásná sbírka velice speciální keramiky splavené hlíny. Tak. Můžeme? Pojďte. A já upozorním, to je sbírka, která je pozoruhodná nejenom u nás, ale v celé Evropě. Tak se podívejte, ta krása, ta pagoda na tulipány. Co? Nebo tady ty vázy s velbloudy. No to dneska už těžko seženete. A to je moje třetí otázka. Jaký je název této velmi speciální keramiky? Tak vypadá to, že ve všeobecném zmatku nakonec byla nejrychlejší Zdenka. Takže kolik sázíte? Jeden. A vaše odpověď? Míšeňská majolika. Tak já vás zklamu. Je mi to tedy líto, ale v tomto případě jste se netrefila. Je to takzvaná delftská fajans. A název téhle keramiky je odvozen od holandského přístavního města Delftu, kde právě celá tahle ta nádhera vznikla. Takže bohužel je to -1. No a my vám, mistře, děkujeme za instruktáž. Já už s vámi dál nepůjdu. Pane Eben, já se tady ještě trošku pokochám. Tak hezky si to užijte. Zbohem, přátelé, naschledanou. A já poprosím Kláru o výsledky. Ve třetím soutěžním kole získal pan Roman 2 stříbrné. Celkem má tedy 5 stříbrných, což je 1 zlatý. Paní Zdenka 1 stříbrný ztratila, zbývají tedy 3 stříbrné. A slečna Petra 1 stříbrný získala, celkem má tedy 4 stříbrné. Zatímco firma Škoda inovuje kvalitu i ceny, my jsme se rozhodli inovovat pouze kvalitu. Jsme ve finále, kde je vaším úkolem uhodnout historickou osobnost, do které se pro dnešek převtělila Klára. A pokud si někdo z vás bude jistý, o jakou osobnost se jedná, může se přihlásit zařízením, které máte na krku. Ovšem právo první odpovědi bude mít vždycky ten, kdo kladl poslední otázku. Doufám, že je to jasné. Samozřejmě, pokud určíte špatnou historickou osobnost, pro toto kolo jste vyřazeni. Je to jasné? Je. Na správnou odpověď máte 2,5 minuty. Začínáme teď. A jste muž? Ne. Jste umělkyně? Ano. Jste Emma Destinová? Ne. Psala jste prózy? Ano. Jste Karolina Světlá? Ne. Žila jste v 19. století? Ano. Jste Tereza Nováková? Ne. Tak to se nám to nějak zdrclo. Ano. Máte potíže se svým manželem? Ne. Máte děti? Ano. Byla jste známá za svého života? Myslím tím velice populární. Ano.
Vystoupila jste na pohřbu Karla Havlíčka Borovského? Ne. Psala jste společenskou prózu? Ano. Malovala jste taky? Myslím, ne. Tak... Ne. Psala jste básně? Ano. No. No. Bydlela jste v Praze? Ano. Byla jste emancipovaná? Ano. Existuje v Praze ulice, která nese vaše jméno? No co pak to může vědět, chudinka, po těch letech, pro pána? Takhle, no, Danieli, tak co myslíte? Jste Eliška Krásnohorská? Ne. No víte, že ne. Tak Romane, máte ještě chvíli čas? Ne. Ne. Nemáte už čas žádný. Já vám můžu dát první nápovědu, abychom se toho jména dobrali ze strany účinkujících. Nápověda zní, že jsme vám s touto historickou osobností řádně zavařili. Ano. No, ano. Takže jste autorka slavné české kuchařky. Ano. A její jméno je Magdalena Rettigová. Ano, máte pravdu. Skutečně jsem Magdalena Dobromila Rettigová, česká spisovatelka a národní buditelka. A moje nejznámější dílo je asi Domácí kuchařka z roku 1826. Tak, zdá se, že jsme se dobrali i k vítězi dnešního pokračování, ale já ty finální výsledky přenechám raději Kláře. Celkový stav stříbrných po čtyřech kolech tedy zní. Pan Roman získal 2 zlaté, pan Daniel 1 zlatý a 1 stříbrný, paní Zdenka 3 stříbrné, slečna Petra 4 stříbrné a pan Miroslav 3 stříbrné. Je to jasné, dnešním vítězem se stává Roman. Teď dojde k takové situaci, kterou všichni vítězové velmi nenávidí, a to, když si musí sednout do tohoto čestného křesla. Já to chápu, protože co tam máte dělat? Ale abychom vám to aspoň trošku zpříjemnili, postavili jsme vám z jedné strany Kláru a z druhé strany Šárku. To už stojí za to si sednout. Račte. To už je pro dnešek konec. Skončili jsme také na Mnichovu hradišti a jak vidíte, už jsem unášen výtahem historie k další památce. A to mi připomíná krásné rčení, které se hodí zejména do dnešní doby. Buď slušný k těm, které potkáváš, když jedeš nahoru, můžeš je potkat také, až pojedeš dolů. Kláro, neplačte, sejdeme se za měsíc ve Žlebech. Ale já nepláču. No tak zas nic. Naschledanou. Hezký večer.